It's all about humanity. nečum a jej ty čumele No ne, víš co, prostě jako určitě bude šikovnej, jo, prostě má vystudovanou, vole, tu tělovýchovu, nebo co on to má, tak asi ví, o čem mluví, a i kdyby se věnoval tomu opakuje, víš co,
ale on prostě Boži, to je mimoň, tam vole. 101 000 na něčem, co jakoby je tak... A párky. Jinak jsme měli chodit na obědy do školy, tam se zvařili tak, že se to nedalo jíst. Ty vole! Asi jako vody jak žila.